U jezera v Píšťanech bylo zase jednou pořádně veselo. Centrum sociální pomoci Litoměřice tady totiž ve spolupráci s klubem potápěčů Kraken uspořádalo den plný zábavy na suchu i ve vodě. Oblíbené potápění tentokrát sice překazilo horké počasí, které zhoršilo kvalitu vody, ale nikomu to nevadilo. Kraken měl totiž v záloze náhradní program. Dneska je voda taková zelenější, takže potápění dneska ne, to si necháme na jindy a dneska to budou vodní sporty, takže lodě, paddleboardy a všechno, co je ve vodě, plavání a máme tady takový speciální molonový nablbnutí ve vodě a pod vodou, takže dneska vodní sporty. Klub potápěčů Kraken s Centrem sociální pomoci spolupracuje už řadu let. S klienty centra se potkává v průběhu celého roku a dokonce pro ně organizuje sportovní pobyty mimo okres. Dokonce někteří se posunují dopředu, jak v těch dovednostech lodních, někteří se paddleboardu báli a dneska už na něm stojí a jedou, někteří se báli potopit hlavu pod vodu a dneska už se běžně potápí nebo plavou, takže jo, ta spolupráce funguje a skutečně jsou tam skalní, kteří postupují dopředu i v těch svých dovednostech. Kraken je specifický v tom, co nabízí, ad jedna, a dva v tom, jak to dělá. Jestliže se z klienta a zástupce organizace Kraken stanou parťáci, kteří se spolu potápějí, a když se potápíte dva na jednu flašku, musíte si věřit, a to tady funguje. Den u Píšťanského jezera si užili nejen klienti Centra sociální pomoci, ale pozvánku dostali i jejich kamarádi z jiných zařízení v rámci Ústeckého kraje. Dneska tady dorazili háj Duchcova, takže jsme měli rádi přivítali. Já si myslím, že to je o tom, že by se to měli užít všichni, nejen naši klienti. Snažíme se to uspůsobit tak, aby se vzájemně mohli navštěvovat, protože ten výsledek potom vidíte na sportovních hrách. A sportovní hry se skloňovaly také přímo na akci. Jindřich Winkler totiž k jezeru přivezl a klientům slavnostně předal pohár z letošních sportovních her.